Dobrý den, přátelé. Zdravím vás dnes jen takovou krátkou zastávkou cestou z Velikonoc. Jsem se zastavil v jedné malé vesnice, pes potřeboval vyvenčit a při tom venčení nás zaujal tenhle zvláštní kamenný objekt, tak mi to nedalo. Šel jsem ho blíž prozkoumat, objevili jsme, že je i uvnitř docela zachován. Nachází se vedle zemědělské usedlosti, nedalo mi to, koukal jsem doma do map a nevím, jak bych nazval teď, abych to řekl správně, tento objekt je zanesen už v prvním vojenském mapování v roce 1838. Tato usedlost vedle patřila dřív Žehoušickému panství. Musím se nahlídnout. Pokusím se zjistit nějakou spojitost mezi těmito objekty. Tak to jsem mile překvapen. Sklep drží. Je tu trošku nepořádku. Ale jinak sklep drží. Kdy bylo asi vytrací okýnko? Tam taky. No vidá. A dokonce někdo opravoval dveře. Tak to je paráda. To jsem nečekal. Budu rád za každou informaci ohledně tohoto místa. A podařili se mi něco nastřádat, tak bych chtěl z toho místa udělat potom další reportáž. Přeju hezké odpoledne nebo hezký večer a zas někdy na viděnou. To takový obřík odvahy.